Dámy a pánové, jsme pod útokem. Přestaňte hrát karty. Vybavte se noži, luky, šípy. Na masy vstávej. Pojďme se tady připravit do chodby. Jako třeba na škole jsme měli jako debaty, ale to už je na vysoké škole, to už je něco jiného, jako na střední vůbec tohle, o tom se nemluvilo, že o volbách, nebo jako mluvilo se o volbách, jako co, jak, ale jako ne nějaký jako názorový věci a takhle, jen tak jako obecně. Ale na výšce pak jako máš, že debaty o volbách a podobně věci, ale rozhodně nikdo jako vyloženě neříká, a určitě ne učitelé, koho jako volili. Studenti třeba jo, jenže to samozřejmě má za následek jenom jednu jedinou věc a to, že se prostě rozvine debata, která nemá konce a je úplně zbytečná, bezpředmětná a akorát každýho naštve pak, pokud jsou tam lidi velice názorově odlišní. Dokdy budeš dneska točit? Jo, si tady točím takhle jako film, jestli jako streamovat dneska budu klasicky do 9. Zhruba. Ježík to prospí zase celý útok. Jak to vypadá tady teda, ještě že neutočí tady ty krásy, to by byla taky docela katastrofa. Vezmeme ty luky? No nevezmeme, protože já je nemůžu vzít jako do inventáře. Ne, můžu zvedni, můžu. Uši, hele, zvedni to. A zvedni pak. Jo, ona. Můžeš to? Může dít, nic nenese. Zvedni, jo, zvedni vše, já jsem dal zvedni část. Ne, sežer to! Zvedni. Tak nic. Tak nic. To je parta. Lorena. Marriott, nebo Marjot, Matthew, podnikatel s vědcem a s ochutnávačem, možná ochutnávačka, ne, Lorena. Jak jsou vůbec na tom? Vaření, kuchařka, no ochutnávačka, no. Průzkumník vraku, povaleč noční sova, hele druhá noční sova, to by bylo fajn, by navařila v noci jídlo a oni by pak měli. Boj na blízko. A má pistol. Ha! Střelba 2, tak to je fajn. Střelba 1, tak to je taky fajn. Střelba 0, tak to je taky fajn. Hele, to je dobrý. Zalezlý jako krtek, to už máme. Razič tunelů, jasně hornictví, socializace, to je fajn. Umění, OK. Bude takový dříč, takový nosič, uklízeč. Nosič, uklízeč. A socializátor. Není slovo, ale budíš. Člen vlčí smečky. Boj na blízko. Lékařství, nebo vždycky lékařství někde? No, nejenom. Intelekt. Santi tady má konkurenci. 78. No, teda spíš jde o to, jestli někdo vůbec přežije. Jednou jsme se s učitelkou bavili o volbách a dopadlo to jako u Michaly Jílkové, máte slovo. No, tak to dopadne, ale vždycky. Prostě, kolik je tý vaší učitelce? Jenom tak pro zajímavost. Protože buď je moc mladá a blbá v tomhle ohledu. A... Nebo je moc stará a blbá. Nic ve zlým, třeba je fajn, ale... Tohle je takový úplně jako... Ne, zrovna povedený. Tak co, už budete? Se připravuju moc dlouho. Tak 55 let. A. No konečně. Mezi tím usnuli, ne? Vši jsou unavený, ty kráso. Ježíš Maria, kdo to je? Namasy, prosím tě, běž se ještě v rychlosti se běž najíst, jo? Vážné riziko zhroucení.
kdo zas? Alexandra? Proč? Komfort. Ohavné prostředí. Hele, možná bych mohl dát jako kitky přímo do toho. Tady jako do... Kolik dává kitka? 18. No jasně, já dám kitky tady takhle do ruhů. To by aspoň mohlo trošku pomoct. Oni jdou, ale než dojdou, tak to bude chvilku trvat, na mase stihne napapat. Tak, výborně. Hele, ale zvířátka. Běžte domů. Dík. Tak, zařeď se na masy. Nechci, aby byly dlouho... sakra. Dlouho takhle na dešti. Vysmolit sem. Merkure. Oh, zásah, dobře. Schovej se. Sakra, mrtvej. Počkej, proč nemůžu... Aha, já jsem měl označenou. Kytku nějakou blbou. Mario to schytal. Lorena, dobře zásah, ty kráso. Pánev. Ha! A co tobě se stalo? Ježíš, to je... Jo, to je ten vědec. Jo, on je vidkyně, aha. 78 letá, má bolest zad, ztrátu sluchu na obě uši, takže je hluchá, totál hluchá. A má na obou oči, má šedý zákal, prosím vás, někdo jí to. Co se děje? Alexandra... Oni se mezi sebou stihli ještě pohádat. Alexandro, můžeš mi vysvětlit, proč urážíš na Masovi kraftící schopnosti? Víš, jak je Namas na to háklivej a citlivej? Takže oni se teďka jdou rvát, jo? Uprostřed útoku. Ty vole, no tak to bych jako... Ten se chytil znova do pasti. Ty vole, si trefí Bumalopu headshotem. A výborně. Mrtvá, to je úžasný. Pojďte na ní. Jo, počkej, tu ale nechceme. Zapte jí. Zrovna tahle, ty kráso. Ale pistol bychom si vzali třeba. No, hurá. Ty vole. Čau na masy. Prosím tě, Alexander urazil tvoje kraftící schopnosti, tak jste se začali rvát. Ale mám takový pocit, že ti dal trošku... Pokousal ti pravou nohu. Docela krvácíš a jestli tě neošetříme, tak umřeš za 24 hodin. Se chytí do pasti ještě, ne? Nebo obchází to. Ježíš, Merkure, tref se. No, výborně, zásah. Mrtví, všichni mrtví. Všichni jsou už mrtví, Dave. Ale docela dobrý pistolky. To je fajn. To je fajn, fajnový. Tak. To fajn, fajnový. Výborně, pár jich zase uděláme, běžte si lehnout, někdo vás vyléčí, možná nám asi, proč si tak belháš? Velmi špatný po... Jo, máš tu pokousanou nohu. Stříbro, hele, nějaký, 31, no to krásný. Nikdo vás nevyléčí, kdo je tady doktor? Boraxis. Už jde na to. Ošetřuje Alexandra. Počkej, na mase musíš ošetřovat. Na mase trošku jako velice zraněn. Pokousán. Ten popis vypadal na mumlinky. Ale jaký je popis? My jsme zase řešili něco ohledně církve a učitelka 40 seděla a asi nás nechápala. No, řešit církev, to je asi jako řešit tu politiku, no. Nebo výsledek je asi zhruba stejný, no.
My o vlku a vlk. Teď nevím, o čem přesně mluvíš. O tom, že tě urazila Alexandra, ty se s ní porvala, ona tě pokousila. Co se stalo, než jsi přišel? Stala se hodina streamu, fakt ti to nebudu převyprávět. Tady jako další hodinu budu vyprávět, co se stalo minulou hodinu. Ne, máš záznam na masy. Koukni se na záznam. Extrémní riziko zhroucení, Boraxis. Ty vole, to je taková her... Shite. Můžeme ho nějak jakože, aby se šel někam kochat? Můžu ti dát jako, aby se šel... Dá se ho... Hlavně, že má ty vole psychickou odolnost, no tak... Vole, co? Dá se nějak jako teďka poslat okamžitě na relax? Jako třeba bylo v Two Point Hospital, že když ten doktor byl jako unavený, jak jste ho poslali odpočívat, to tady asi není, co? Nějaký takový tlačítko. Vypadá, že jako úplně ne. Jo, počkej, ona nemá to. Ale prdlajs. Tak. Boraxis. Ach jo. Nevím, co dělat s Boraxisem, že se hroutí takhle. Pozbíral někdo tu Ambrózi? Vypadá, že asi jo. Jo. Co ta druhá tady někde? Počkej, to zjistíme asi snad nějc. Kde to je? Tady to je. Tady to bylo. 82%, 87%, 82%, výborně. Tady máme Ambrózi, čerstvé nechlazené, zkazí se za 29 dnů. Tržnice na $15, nic moc. Něký zásadní pod Ambrózi maskou chuť vytváří jednou chemickou opilost, která zvyšuje náladu, pokud je však příliš často konzumována, může vyvolat mírnou závislost. Hele, Boraxisi, pojď, mám pro tebe něco. Tohle není úplně něco, co budeme prodávat. Naprosto dostatečná relaxace. Cítí střední bolest, patřil mrtvolu. Ale že bys ty mrtvoly jako šel pohřbít. Hele, nechciš jít spát, třeba Boraxisi, kde jsi? Nemá zrnotu. Jestli se stalo něco velkého, kromě toho útoku? Ani ne, tady jsme postavili chatu a... To je tak všechno. Hele, já myslím, že už je, že bude to... OK, Rappel Boraxis. Jde ničit nábytek ve svém pokoji. Běž si zničit pokoj, běž. Ve svém pokoji, ne? Sochu, dítě taková hezká, ty vole, blbej. Rappel. Hladový nikdo, hladový pro boha. Jo, tady, ježišmarja. Sklízejte, ne, blbouni. Návštěvníci. OK. Pemikan a bylinky. Možná budou chtít něco koupit. Látku bych rád prodal. Nemáme dřevo. Teď se to hroutí. Začíná se to lehce hroutit. Jako. Tady máme roušky. 15. A my jich máme mít kolik? 40? Něco ne, 43 nebo jak to bylo. Jsem zvědavý, co s těma budu dělat, když to nestihnu jako. 43. Ukázat poptávku zboží. Tak co poptáváte?
Oblečení, tady nejsou látky, tak suroviny. Výrobky. Aha, látka je ve výrobcích. OK, látku poptávají. A nemáme ještě někoho blíž. To je co? Tajná skrýš. Hrozba spící mechanoidi, no, tak to ví, že ne? To ví, že ne? Ježišmarja, jsem ty v důsledku extrémního vyčerpání skolaboval. Já jsem ji měl poslat zpát, no. Jo, on spinká, aha, dobrý. Merkur. Tady něco probíhá. Tady zase něco probíhá. Tentokrát ale... Konec, to bylo rychlý. Tentokrát ale v psí podobě. Merkure, nechci si jít jako lehnout třeba. Kde máš postel? Tady máš postel. Já nemůžu poslat ani lehnout. Jako pošlu lehnout? Tohle je jenom... To... Jak pošlu někoho lehnout? Omezení potravy, bohaté. Vidím akorát, změním tohle, ale já to nechci měnit, jako. Dáme všem relax takhle. Nechci, aby si šel prostě lehnout. To samý, aby jako šel, když ho naverbuju, tak nic. Tady asi není žádné takové jako tlačítko lehni si a leš. A ty máš, kdo má největší socializaci tady? Merkur? Řekni lehni. No. Nebudu muset říkat, oni za chvilku lehnou sami. Že budou tak unavený, že odpadnou stejně jako Santy. Tak, ty chtějí všechno. To je dobré. To je dobré, chtějí tyhle ty šmejdy, tím akorát vyprázdníme sklady, to je paráda. Nechcete i bylinky nějaký? Jaký bylinky prodáme? Jo, oni nemají peníze, aha. Tak nic. Počkej, prodáme tyhle ty kravinky, co tady máme a... Pistol 37%, mizerný luk, revolver, automatický pistole mizerný prodáme, tak. A máme něco po mrtvolách? Ne, já je totiž neslíkám, tak to je v pohodě. Kmenové oblečení z látky zatím necháme. Za 67. Mizerný kalhoty dáme do háje. Nebo strašný kalhoty a mizerný kalhoty. Na to už nemáme prachy. Tak jim prodáme nějaký bylinky. Tak. Bylo by fajn, kdyby někdo, vole, donesl to dříví tady nějaký, aspoň tady, vole, 7 a dal do klimošky. Ach jo. Jděte si lehnout, pro boha. Jděte si lehnout, co tady? Ušimisako. Tady máme nějaký bobule. Akorát my nemáme už žádný pemikan, co? Oni si žrali veškerý pemikan. Nemáme nějaký pemikan. Teda...
Poslední Pemmican má Ghost. To... To jako není dobrý, no. Musíme vypadnout ráno. Protože těch keřů na bobule tady už moc není. A úplně nevím, jestli to zvládnou. S tak málo jídlem. Oni by teoreticky měli něco sbírat jako po cestě, ale... Si nemyslím, že to bude stačit. Hlavně těch bobulí je strašně malinko. Kdo se nám zase hroutí? Alexandra? Má velký hlad. Dostatečná relaxace. Postrádám mazlíčka mumlinko. Příšerná nemocnice. No tak si ji neměla zakrvácet, no to je jednoduchý. Kde máš mumlinko? Kde ono se vylečila? Aha, tak v pohodě. Kde máme mumlinko? Tady schrní. Okay. Dobrá, ti se nám probrali, takže už jí to se sbírala? Vypadá, že jo. 40 bobulí, to strašně nebude stačit. Já myslím, že můžeme takhle? Ha. Mrtvou srnu, budeme brát sebou mrtvou srnu, úplně nevím, postele taky asi ne. A všechno vemte sebou. Ale pedlajs. To doufám jako, že beru sebou. Vybrat trasu. Sem. Vybrat trasu. Všichni jsou vybraný. A jdeme. Tam primitivní porcovací místo. To je fakt, no. Ale ještě bych to musel uvařit a ještě bych... no. Nevím. Jdeme. Oni by měli sbírat něco sebou. Cestou. Tam je nějaký to, jako, že to sbírají ty věci. Když tak někde to zapíchneme a něco zase natrháme, anebo to teda ulovíme už, jestli to nebude stačit. Tak jo. Tady nám taky jídlo dochází, to je krásný. To ulovila, ne, oni si tady spolu procházejí. Mumlinko s Acerem. Tak když tyhle Mumlinka byla kolonistka, tak si našla Ježíka. A když je teďka Yorkshire, tak si našla Acera Chrisu. No tak to je výborný. Nikdo by mohl jako sklízit. Bavlník, hele, asi ne úplně. Zrovna teda Boraxise, nevím, jestli to je dobrý nápad, protože on bude remcat, že vidí mrtvoli. Počkej, a to jsme si žrali veškerý to jídlo. Ty vole, to jídlo je nějaký... Nějaká velká spotřeba to. Tohle už zhnilo, ne? Doufám, že z toho nebude jako vařit.
Možná. A doktor se pro změnu prochází s kapibarou. No. Tady Santi. Santi co? Probral se z komatu. Vypadá, že jo. Já jsem chtěl teda, ale my nemáme furt to dřevo, protože... Ježíš, zase jsme se tady pustili do něčeho. Bude další štěně, hele. Já už to vidím, to bude další štěně. Tak, máme nějaký brambůrky, to je krásný, tady bude rejže za chvilku. No jasný, to vydržíme, než bude rejže. No, otázka, jestli to někdo sklidí. Sluneční erupce, ajajaj, ajajaj, tak mi to... To mi nechcípne, dobrý, v pořádku. To je ještě dobrý. Tak je na tom... Ale oni to stínou, teda možná. Touha na jídlo. Merkur Best, co? Merkur Best začala toužit po jídle. Stalo se tak kvůli špatné náladě. Poslední kapku bylo nedostatečná reklamace. Reklamace, relaxace. Nese prosté jídlo. No, dobrá, tak... Se najesnu. Hele, a klidně ti dám i ambrózy. Nebo jo, ona bude jako žrát všechno, jo. No jasně, doktore, sežer poslední, ne, ještě tady tři dobrý, pořádku. Ona bude žrát jako všechno, na co přijde. To mě taky občas chytne, tak jednou za měsíc, dvakrát, jednou týdně, no, třeba. Co? Ježišmarja, Ghost se otrávil bobulema nějakýma, ježiš, nezbírej, co nevíš. Co je, pro boha, jo? A sbírej, co víš, co je. Tak. Kde je Merkur? No, Merkur je... Jo, žere brambory syrový, výborný. Aspoň jsme... Hele, výzkum musí počkat, Santi bude muset dělat jiné věci teďka. Santi, máš? Nemáš, budeš upízet. Tak, jo. Jmenuj tě vrchním uklízečem. Ježíš, on fakt všechno žere. On, nebo ona. On je ona. Už přestala, no výborně. Děkuji ti. Alexandra dělá furt ty roušky. Kolik jich ještě zbývá? 18. Nama se uzdravil, výborně. A sakra, nemáme dostatek potravin. Ghost, ajajaj. Bolest malá, v pořádku, v pořádku. Otrava jídlem, vážná otrava jídlem, no do prkínka. To dáme ještě. Je to kousek, sakra lidičky, to dojdete. To dojdete, nazdar Apophisi, kdy bude Stellaris, zase nemám na co těšit, tak přijdem po celom mě na... Hele, nevím, není čas na nahrávání teďka, takže... nejdřív o víkendu, spíš až příští týden třeba. Možná to uvidíme, jestli na to bude. V pátek bych to chtěl nahrávat, ale jestli to bude na to čas nějak zpracovat sobota, neděle, že by to vyšlo. Počítej nejdřív zázrakem v sobotu a pravděpodobně v neděli spíš pondělí, nevím, asi tak nějak. Teď nebyl čas postěhování nějak natáčet, bylo potřeba dělat jiné věci. A ještě jsem si nenašel nějaký takový jako rytmus. Nevím, jsem měl ještě víkend jeden zabitej totál, takže jsem byl pryč, takže. Dobrá, máme zase nějaké potraviny. 2,9 buňky za den. Proč tak pomalu, proboha? Došly potraviny. Oni zbíjí...
Oni spolu, oni můžou mít jako spacáky. A oni sbírají potravu. Já můžu i karavaně přidělit drogovou politiku, to je zajímavé. Jackson, ale jedí papaj. Ale já to nevidím nikde v tom. Nikde v seznamu jako věcí, že by měli jídlo někde. Chvilku tam necháme, oni budou sbírat a pak to. Jo, vlastně Ghost má snížený pohyb, proto se pohybují takhle pomalu. To je fakt, jo, skvělý, zatmění slunce, proč ne? Erupce, zatmění slunce. Přijde, že tyhle ty dvě věci jdou vždycky ruku v ruce. Minule jsem někam odjel. No ne, tak ono to, já ani tak jako neukecal, ale ono to bylo v plánu, že jo, ale spíš jsem nevěděl, protože bylo potřeba už to vydat, ale spíš jsem nevěděl, jestli to stihnu nebo ne, tak to byl ten hlavní akorát problém a teďka je taky v podstatě jako, jak to, že máme 40, když máme 34, jo, tady je 6, aha, teďka je to takový jakože to vyjde. To budu natáčet v pátek, protože pátek nestreamuju, ale budu natáčet videa, ale teď zase záleží, jak moc budu KO, protože já nerad natáčím videa, když jsem úplně nějak unavený a vzhledem tomu, že ten pátek to je jako takový ten poslední pracovní den, tak člověk úplně není čerstvej a o víkendu nevím, jak to bude, jak bude natáčet, to budu sobota, neděle vařit a pak jestli někam půjdem nebo nepůjdem nebo budu natáčet a hlavně bych chtěl natáčet spíš ty nové příběhovky, takže. Ale jako v pátek je plán, že pokud budu natáčet, tak to bude apokalyps, to jako jo. Ale kdy vyjde, to je otázka. Máme rejže, budeme mít rejži. Zjistil jsi mi, či ten známý chodil na VUT? Známý? No my jsme se bavili akorát, že bratranec chodil, to byl bratranec, a já vím, že chodil na VUT, jenom nevím úplně přesně, na jakou fakultu chodil. to jsem zapomněl, to jsme se nebavili, takže to nevím. Jo, to dojdou. Budou trošku hubený, ale to dojdou. 49 buněk za den. Tak, běžte. No, aha, v noci, tak ne, tak nechoďte. I když oni vlastně to, oni si sami odpočnou. A oni sbírají cestou. Jackson se uzdravil. Jak to, že jim to nestačí, to, co nazbírají? Za den nazbírají 94,7. Já jsem nazbíral míň, když tam seděli a stačilo jim to. Přišlo teda. Tohle mě fakt krká, ten prázdný mrazák, jako. Hlavně mě krká, že oni to nepřinášejí. Já, jako, jak zajistím, aby to nosili? On si to nosí jenom prostě odsaď sem, on to nenosí sem. Prioritu možná? Přednostní? Jaký je rozdíl mezi přednostní a důležitý? Je to jako hierarchie nebo má to nějaký jiný, hlubší asi jenom? Ale ono je jedno, jestli to je priorita mezi jednotlivými skladištěma, ne? Tam nezáleží na tom, když mám jenom jedno tohohle druhu. Bych musel mít asi čistě nějakýho skladníka, nebo
nosiče. Hele, namaz. Namaz to jde odníst. Namaz. Výborně. No, nemá co dělat, že jo? Poslední věc před spánkem, tak šel odníst trochu rejže, no to je výborný. Santi by to měl dělat. Teda vlastně, jo, pičkej. Santi ho dáme na to. Nosič uklízeč. Ježíš, lidožravá smečka alfa bobři. 2, 3, 4. Ah! To prkínka. Snad se chystějí do pasí. A ty příběhovky se hodně těšíš? No to já taky právě. Já doufám, že stihnu jednu aspoň o víkendu. Protože tam má fakt jako asi 2,5 hoďky, 3 hoďky, takže bych to mohl stihnout. No. No. 5, 6 dílů, no. Doufám, že bych to mohl stihnout. 3 díly v sobotu, 3 díly v neděli. A postupně bych to vydal v týdnu. 1 díl třeba denně. Necháme odpočnout, co to půjde. Nebo zaútočíme hnedka. On bude lepší zaútočit hnedka asi. Teď mi to začíná trošku štvát. Ten pokoj, tenhle ten. Tohle nechtěně je to úplně zrcadlově. Ale tohle se mi nějak nepovedlo, budu muset přestavit. Ach jo, Santi. Jak jste, ale jak jste na tom, lidičkové?